Rudolf Luskač, odkaz lovce Tajgy, část sedmá. První poslové dne sotva přeběhly k nebe nad Tajgou, když Orlov a jeho společníci se vydali hledat Feklistova. Dvě čiperné lajky pobíhaly velikými kruhy kolem nich, čas od času se vraceli a zase mizeli mezi stromy. Orlov rozhodl, že s pátráním započnou u Zlatonosné doliny, vedle bezejméné říčky, kde zmizelý konal průzkumy. U říčky bylo živo. Psi vyplašili hejno divokých hus, které zde na noc zapadly. Byl čas podzimních přeletů a vodní pernatá táhla ze severu do teplejších krajů. Orlov a jeho společníci si nedali tuto příležitost ujít a z úkrytu jich střelili tolik, kolik se jim zachtělo. Velcí šedí ptáci nebyli plaší. Přelétali z místa na místo a doráželi dokonce na psy, kteří se štěkotem běhali ve vodě. Orlov, spokojený s vyšel z mlází a jakmile ho husy spatřili, s křikem odtáhli a zmizeli mezi kopci. Jsou vypasené a těžké, tvrdil lovec. Sever jim dal, co hrdlo ráčilo a nikdo je nerušil. Proto nejsou ještě opatrné. I na hromy a blesky jsou zvyklé. Ale ještě než přiletí tajgu, budou ostražité a nepustí člověka na dostřel. Jsou velmi chytré a brzy pochopí, co je prach a brok. Kořist, celkem sedm musí, uložili střelci do sítěk, které se v tajze nosí místo tlumoků a pokračovali se. Orlov byl zkušený stopaš. Všiml si každé maličkosti, nepřehlédl nejmenší stopu a našel brzy místo, kde Feklistov přešel říčku. Dohadoval se, že asi hledal přítoky říčky v naději, že najde bohatší zlatonosná korita, třeba svyschlá. Šli podél bezejmené až k malému potoku, který se vinul úzkým žlem. Tu se náhle ozval zuřivý štěkot psů, kteří navětřili stopy pardálu. Podle štěkotu Orlov poznal, že našli něco jiného než opeřence a šel rychle ve směru, odkud se psi ozývali. Čím více se blížil, tím byl opatrnější. Ale když došel k lajkám, byl zklamán. Dolovali, rozčileně slídili čenichem při zemi a hleb běhali v kruh. Po chvíli se Orlov přiblížil s připravenou puškou až ke psům a v údivu se nezdržel výkřiku. Na zemi ležely roztrhané sobolí kůže, a rozsypaná zrnka zlata. Stochy za stopy, za schlé barvy svědčily o tom, že se zde odehrál krvavý boj. Když přiběli ostatní, stanuli jako přimrazení. Co se to tu stalo? Tázali se jeden druhého. Jistě nic dobrého. V tajze se sice kvůli zlatu prolévá i krev, ale pak zůstává na místě jen stopa po něj. Zde zůstalo i zlato. A to je věc podivná a řekl bych horší. Horší? A proč? dotazovali se společníci. Nechci síčkovat, ale zdá se mi, že tomu, kdo tu zlato zanechal, nebylo ho již třeba. Zavládlo tisnivé ticho, jež přerušovali svým funěním jen psy, neúnavně sledující krvavé stop. Orlov upřel oči na několik nízkých keřů v lochině. pak se náhle sehnul a zvedl něco ze země. Byl to pitlík na tabák, který všichni dobře znali, patřil Feklistovovi. Běda, tak to byl přece on, náš Ivan Fomič. Ale kde je? Kde? Orlov mlčky pokrčil rameny. Chvíli ještě postáli v zamyšlení, až sibirský lovec navrhl pečlivě prohledat okolí. Psi běhali a větřili s naježenou srstí, zlobně vrčili a ňavkali. Z toho Orlov usoudil, že tu hospodařila šel. Pobídli tedy psi, aby hledali dále, a sám se svými společníky prolézal houští a hvozdy, až konečně přišli ke str. Zde lajky zvětšili stopy medvěda a dali se znovu do uhlošujícího štěkání. Opatrně všichni slezli po příkrem srázu do strže, kde v něké půdě našel orlov konečně stopy lidí, psů, soba i ňůli. A vydá, tady to máme jako na Dva lidé, sob a psi. A zde? Zde něco leželo ukazoval lovec svým zmateným společníkům, kterým otisky a stopy pranic neříkali. Zdaležel ležel člověk, pokračoval Orlov. Tyhle rýhy v něké půdě, to jsou stopy od smíkadla, zvaného ňulga. Používá se ho v Tajze místo povozu, hlavně u místních kmenů. Tak a tady je vidět, že na ňulgu něco nakládali. Rýhy jsou hlubší. Myslím, že vím, na čem nyní jsme. Půjdeme po stopě neboť je to jediná možnost dozvědět se něco o osudu Ivana Fomiče. Šli rychle a Orlov nespouštěl stopy z očí. Psi se zatím vrhli do malé rokle a zuřivě štěkali. Navěcili stopy medvěda z minulé noci a lovci je stěží přivolali. Když posléze dorazili do tunguského čumu, uvítalo je několik tunguských lovců, mezi nimi i Orjan, a pozvali je do chatanginovy chaty, kde podrobně vyprávěli, co se přihodilo. A zlato? Ptal se Orlov. O zlatě Tunguzové nic nevěděli a lovec jim věřil. Evenkové jsou prablovní, to vím, řekl svým společníkům. A chatangina znám. Setkal jsem se s ním v zimě několikrát na lovu a jsme dobří přátelé. Svatá pravda, přisvědčoval Tungus. Kdyby každý ruský lovec byl jako ty, dobře by se nám tady žilo. Ale velcí a malí náčelníci báťušky cara nám nedají žít. Nedají. A kupci špatně nám platí za kůže. Míň než rusům. O každého sobola, aby se náš lovec handrkoval, než dostane polovinu toho, co chce. A kde najdeme zastání? Zákony pro Evenka neplatí. Ty si dělají náčelníci jen pro sebe. Ano, máš pravdu. Snad znáš naše pořekadlo, prohodil jeden ze společníků Orlova. Bůh je vysoko a car daleko. Ale věčně tomu tak nebude. Dojde na všechny. Na náčelníky, na kupce i na cara. I ruský lid trpí. Kupci a náčelníci je šidí stejně jako vás. Divná slova. Car že nebude? Nebude, uvidíš. A pak bude lepší život pro všechny. Ale o tom moc nemluv. Víš, jaké mají náčelníci zákony. Vím, dobře vím, přisvědčoval Chatangin. A Orjan mávl pouze rukou. Kde je náš člověk? Ptal se Orlov. Pojďte, leží v jurtě Šamanově, vybídl je Tungu. <kly> Šaman stál u lůžka nemocného a co si mu mlal. Majul ležela před, klečela před stoličkou, a cedila do malé dřevné, dřevěné nádoby sobí mléko. Jedinou potravu, kterou šaman dovolil podávat svému pacient, Když se Orlov a jeho společníci objevili ve vchodu do jurty, kývl na ně šale, šaleut rukou, aby šli dále a s klidem pokračoval v obřadu. Co to dělá ten šaman? Ptal se jeden z revolucionářů Oržana. Mluví s Torinem, nerušte ho. Chatangin se usmál a vysvětloval, že Torin je bůh Tajgy, jeho už jehož uctívají věřící venkové. U těchto kmenů lze těžko říci, kde končí víra a začíná pověra. Někteří byli dokonce formálně pravoslavní, což jim ovšem nebránilo zachovávat dále obřady staré pověry. Chatangin byl skeptik a jeho přesvědčení vyznívalo asi v ten smysl, že přes veškerá kouzla musí člověk především věřit Sám sobě. Jeho vyznáním bylo, že smyslem života je boj. Boj s nepřehlednou tajgou, s tajgou stále se měnící. Po chvíli se feklistov pohonul, otevřel oči a když uviděl své přátele, pokusil se o úsměv. Všichni se seskupili kolem něho a vyptávali se, jak se cítí, co ho bolí, co bych chtěl a čím mohou pomoci. Střelte, ty pardály! řekl tiše. Mluví z horečky, mínil jeden z druhů. Orlov se nahnul k a ptal se. Pardáli, ti vás napadli? Slabé kývnutí hlavou bylo jasnou odpovědí. A zlato? Čí to bylo zlato? Tázal se lovec dále. Feklistov s námahou ukazoval na sebe a zašeptal. Našel. Pak zavřel oči. Zřejmě ho přemohla slabost. Jeho přátelé nevycházeli z údivu. Jaká dobrodružství prožil Ivan Fomič za jediný den a noc? Radili se, jak mu pomoci. Jelikož na převoz nebylo zatím ani pomyšlení, <kly> rozhodli se co nejrychleji vyrozumět Felčara Bobrova a požádat ho, aby přijel do tábořiště Tunguzů. Zatím Majul opět usedla vedle lůžka, držíc v ruce nádobu s mlékem. Snad ho, děvče, nechceš budit! se Orlov. Dívka pohlédla velkýma mandlovýma očima na talzatele a přisvědčila s takovou samozřejmostí, jako kdyby péče o nemocné byla jejím denním chlebem. Taková sestřička je věru nad zlato, řekl s úsměvem Orlov. Náš nemocný má aspoň v tomhle ohledu o sebe postaráno. Ostatní nám zařídí Bobrov, tedy hlavy z hůru, přátelé. Pokud jsem viděl, má Ivanuška železné zdraví. Přečkal kurděje nejrychleji z vás a z tohohle se doufejme také vylíže. Pak se rozloučili s tunguskými lovci a šamanem, požádali ho, aby se o peklistova staral co nejlépe, přislíbili mu slušnou odměnu a vydali se na zpáteční cestu. Spěchali k místu, kde pardáli napadli Ivana Fomiče. Podle mínění zkušeného lovce Orlova nebylo pravděpodobné, že by tam se trvali. Nicméně opatrnost byla žádoucí. Psi byli uvázáni na a napuštěný teprve v blízkosti strže. S puškami připravenými k výstřelu šli přátelé v krátkých rozestupech a netrpělivě čekali, až se ozvou lajky. Zdálo se, že celá tajka mlčí, že zatajila dech napět. Konečně se ozval zuřivý štěkot psu. Orlov zvedl varovně ruku, aby si ho společníci zastavili, ale nechali zase klesnout. Štěkot přestal. Psi sice zavětřili. Staré stopy pardálu sledovali je, ale na polujku je ztratil. Nebylo také divu, neboť vlivem slunce a větru pach vyprchal. Bylo to jasné. Bylo polovu. Pardály vyrušení potičkou s feklistovem patrně brzy odtáhli z mláďatý na jiné místo. Hledat šelmy nebylo účelné. Tajga poskytuje takové úkryty, že by k tomu bylo třeba mnoho času a trpělivosti. A přátelé měli nas. Důkladnou prohlídkou místa, kde pardály Ivana Fomiče napadli, ověřili si celkový průběh boje a pak se dali do sbírání roztroušeného zlata. Dalo jim to mnoho práce, neboť těžká žlutá zrna zapadla do trávy a mezi mé. Nejvíce se divil Orlov. Znal celou okolní tajku, a nechápal, kde mohl Feklistov, člověk v těchto místech cizí, najít tak bohaté naleziště. Vrtěl hlavou a bručel. Kde jen Ivan Fomič mohl najít takovou háldu zlata? Vždyť je to málem put. Po návratu do usedlosti se ukázalo, že se Orlov o mnoho nemýlil. Zlato vážilo něco méně než 14 kg. Ještě večer odjel sibirský lovec do správního sídla okrsku a vyrozuměl Feltera o neštěstí, které Feklistova potkalo. Bobrov byl neblahou zprávou zcela vyveden z míry, neboť cestovní dokumenty pro všechny tři upešlí uprchlíky byly již připraveny a den odjezdu pečlivě stanoven. To je pěkné nadělení, ho řekoval. Právě teď nám ty zpropadené šelmy museli přijít do cesty. Co si jen počneme s Ivanem Fomičem? Což, o to počínání by nebylo. Jen aby se zase postavil na nohy, prohodil lovec. Má vzácnou odolnost. Kurdě je přemohl hravě, hra, hravě. Doufejme, že vyvázne i z této kočiží šarvátky. Víte, tihle geologové mají někdy život jako ty skály. Nikolaj Nikitiči, nespoléhej na jeho odolnost a pomoz sám, si člověk medicíny znalý. Podle starého přísloví doufej v Boha, ale pomoz si sám, naléhal Orlov. My, lidé lékařské vědy, máme pro strach uděláno. Tam, kde všechno se lže, pomůže vzácný kořínek. Snad nemyslíš kořen života? Přerušil Felčeralovec. Tak jest. Žen, žeň, šeň, pomohl mnohým, kteří už sotva dýchali. Měli bychom to zkusit. A já myslel, že pomáhá jen těm, kdo v něj věří. Číňanům, Korejcům, Indům a snad ještě Japoncům. Že by ale pomohl i ruskému člověku, to se mi zdá trochu směšné. Máš, Rodionoviči, podivné názory o lidech. Co Číňan, to Rus. Co Korejec, to Ind. Stejné maso, stejné kosti, jen duše je jiná. Já léčím tělo. Na duši, když stůně, musí přijít jiný odborník. A to je zlé. Tělo a duše patří dohromady. Jako, jako na květoucí střemcha a její vůně. Leďme, na květy myslíš? My se tu přeme a tam v tunguské jurtě má Ivan Fomič snad na namále, a šamán ho nejspíš okuřuje kadidlem. Pojedu s tebou, lovče. Raději hned. A po cestě si něco o tom kořenu ženšeň povíme. Skoda, že ho nemohu vzít s sebou, což se nedá přepravovat, divotvorče. Ale dá. Ale mám ho jen v úschově pro toho, kdo jej může zaplatit. Kde vezmu najednou celou libru ryzího zlata? Hledači ženšení Jej prodávají jenom za zlato. Bankovky neberou, ani zlaté mince. Náhodou není příliš drahý. Jemu by jej prodali mnohem dráž. Ale mne si váží. Vylečil jsem dvěma dobyvatelům tohoto podzemního pokladu polámané kosti a proto taláce. Jinak jsou to ale spekulanti. Zlato by bylo čisté. V zrnech. To je ovšem jiná, hned jsem zpátky. Za chvíli se Ferčel vrátil s dřevěnou schránkou a postavili na stůl. Když ji otevřel, spatřil lovec drahocený kořen života žeň šeň. Ležel v hlíně, v které rostl dlouhá léta, než nabyl velikosti průměrně veliké petržela. Byl nažloutlý a nejzajímavější na něm byla podoba s lidským mužským tělem. Z malého trupu vybíhaly ruce a nohy, na malém krčku seděla hlava s sopem, podobným jaký nosili Číňané. Na jedné ruce tvořily malé kořinky dokonce podobu prstů. Tak, tady ho máme, vytrvalce, pochvaloval si Ferčal. Něco o něm vím. Na naší staré mátušce zemi právě dožili svůj věk obrovití zubatí dravci, Velci jako plachetnice. A on tu již byl. Tehdy v Třetí horách jak by řekli učenci. Ano, ano, Rodionoviči. Bylo takové období v dějinách naší země. O tom by ti Ivan mohl vyprávět celé dny. Vím také, že kořen ženšen rostl tenkrát v lesích, proti kterým je naše tajga jen dětskou zahrádkou. Od té doby se všechno na zemi změnilo k nepoznání. Ale on tu zůstal. Říká se, že býval v mládí naší planety mnohem větší. Snad v něm vězí ta síla nesčet, nesčetných tisíciletí a něco z té jeho síly pomáhá člověku. Co? To se dá těžko říci. Jsou to možná nějaké šťávy, které vysává pomalu ze země. Je to poklad tajgy, chlapče. Přece víš sám, s jakou vytrvalostí ho dobyvatele hledají. A kolik lidí se kvůli němu dostalo do křížku? Čiští lékaři si bez něho nedovedou ani představit léčení těžkých chorob, ale i následku stáří. Pomáhá při někdy i to, když ho člověk nosí na těle. To je ovšem asi jenom báchorka. Avšak prášek nebo kašička z kořené pomáhá často i tehdy, když všechny ostatní léky selžou. Kořenem ženšen, říkají mu také kořen člověk jsem zachránil život několika lidem. Naposled kupci Pugovkinovi. Asi ho znáš, pupkáče. Má velký obchod s kožešinami. Jel za obchodem skupovat po faktorích kožešiny a splašil se mu kůň. Nemohl ho udržet a než se odhodlal skočit z vozu, vyletěl a spadl do rokle. Našli ho teprve druhý den. Samá rána, samá modřina, puls jako ukuřete, dech jako uchrousta, a oči jako u leklého candáta. Okresní lékař radil poslat pro popa. Kupcova žena naříkala a slibovala půl majetku, jen kdyby mu někdo pomohl pomoci. Chytrá kupcová pro všechny případy nabízela jenom půlku. A já na to, že bych to zkusil vzácnou medicínou z kořené Doktor se mi vysmál a pop nechtěl o pohanském kořenu ani slyšet nedovolí prý znesvětit duši pravoslavného křesťana v jeho poslední hodince satanskou bylinou. Já trvám na svém a dokazuju, že medicína je pro tělo a duši neublíží, ačkoliv vím, že duše a tělo jedno jsou. Kupcová konečně souhlasila, pop se pokřižoval a lékař ten jen pokrčil rameny, ať prý ukážu, co umím. Připravil jsem tedy lék z kořené a týden jej kupcovi podával. Zotavoval se. A místo na hřbitov jsem ho za měsíc doprovázel na dráhu. Jel si pěkně do lázní, aby se tam doléčil. To se tedy povedlo náramně. Ale co bylo s tou půlkou majetku, kterou slibovala obchodnice? Co můžeš od kupců čekat? Bylo to prázdná slova. Zaplatila kořen, a za léčení jsem dostal nějaký ten rubl, ale mnoho toho nebylo. No, nechme toho. Napadá mě veselá a současně smutná věc. Ať už pravdivá nebo ne. Co pak? Ale darmo mluvit. No ale když jinak nedáš. Říká se, že v Číně za dávný vdob musel lékař, kterému umřel nemocný, vést jeho pohřeb. To víš, Rodionoviči, že pro lékaře to nebyla příjemná cesta. Nechtěl bych za nic na světě kráčet čele pohřebního průvodu Ivana Fomiče podle čínského zvyku. Tak jdeme, jedeme za ním. Kořen ženšení, o kterém byla řeč, je čínský název reliktní aralio, araliovité rostliny odborně zvané Panax ginseng. Manžurí se to jmenuje Pansui a na ji říkají orchoda. Je to rostlina až 50 cm vysoká, rostle jednotlivě ve stínu limb a jiných stinných stromů na mírně vlhkých půdách. Na pevném stonku roste podle stáří až pět lístků, které se podobají lidské ruce. Kvete pozdě na jaře a její květy nejsou nápadné. Jsou téměř světle zelené jako celá rostlina. Teprve k podzimu se vývějí plody malé, růžové nebo jasně červené bobule. Nejzajímavější je její kořen. Podle něhož rostlina dostala své jméno žeň šeň, neboli kořen člověk, kořen život. Je cylindrický a tlustší na vrchní části, aromatický, hořkosladký a podobný lidskému tělu. Jeho podoba dala podnět k pověrám a legendám. Ženšen je velmi citlivý i k vlivům prostředí a roste velmi pomalu. Teprve za 10 až 15 let se vyvine tak, aby bylo možno ho použít. Dorůstá do váhy 50 až 70, zřídka do 200 gramů. Podle velikosti se také prodává. A jak už již víme, je velmi, velmi drahý. Za průměrně těžký kořen se platilo 2,5 tisíce až 4,5 tisíce rublů ve zlatě. Hledáním kořene se zabývali hlavně Číňané, Korejci a některé sibirské národnostní menšiny. S hledáním bylo spojováno mnoho pověr a obřadů a místo, kde kořen roste, se udržovalo v tajnost. Lékaři a farmakologové východních národů připravovali a připravují z kořene ženšeň prášky, odvary a masti, který se užívá proti příznakům stáří, proti tělesné slabosti a snížení tonusu pohlavního života. Vzhledem k tomu, že zásažní kořen byl velmi hledaný a jeho cena stále rostla, dobýval se tak intenzivně, že se vyskytoval stále méně. Byly proto zřizovány žen-šeňové plantáže, avšak kořeny takto vypěstované nemají takový účinek jako divoce rostoucí rostliny. V Sovětském svazu se konají rozsáhlé pokusy s kořenem života jak po fyziologické, tak i biochemické stránce. Výsledky zkoušek ukazují, že kořen obsahuje fyziologicky aktivní prvky panaxin, panaxinovou kyselinu, panakvilén, panacén, ginzelin a jiné. Sovětská farmakologie ho nyní používá pro stimulaci různých orgánů a systému lidského organismu a dosahuje znamenitých výsledků. Také v Indii, Japonsku a Anglii se používá preparátu z kořené ženšeň k léčení těžkých chorob. Ovšem na počátku století nebylo v Evropě složení kořene a jeho působení na lidský organismus vědecky proskoumáno a proto se lékaři stavěli často proti jeho používání. Do tábořiště Tunguzů přijel Orlov s Felčarem k večeru. Dva kahánky osvětlovali šamanou jurtu a v blikavém světle se zdál Feklistov voskovou figurínou. Bobrov se cítil stísně. Spí? Přerušila Majul ticho. Spí celý den. A když se probudí, stále by jen pil. Rozumím, děvenko. Děláš mu ošetřovatelku, jak mi řekli. A to je pro něho štěstí. Orlov Ferčanovi přisvědčil a pocítil náhle vřevlou sympatii dívce, která se zcela proti zvykům jiných tunguzek chovala nenuceně a také s jistou hrdost. Feklistov se probudil a když poznal svého přítele, několikrát si přijel jazykem z a zašeptal Nikitiči, je mi zle. Věřím, věřím, chlapče, že ti není do tance. Ale vždyť si se sekerou ubránil proti pardálům. A teď bys ztrácel víru sám v sebe. Tak a teď zatně zuby. Prohlédnu tě a ošetřím ti rán. Ivan Fomič nebyl slaboch. Ale tuto proceduru snášel těžce. Bolestí skřípal zuby a nezdržel se občas výkřiku. Majul mu hladila vlasy a něžního chrá. Velké rány Felčar, felčar zašil a ty menší pouze obvázal. Když skončil, byl pacient blízek mdlobám. To nic, hrdino, hned ti ulevíme, domlouval Bobrov nemocnému. A skutečně, obklady a vodka pomohly. Na přemoz raněného však nebylo pomyšlení. Jeho stav vyvolával i nyní u Felčera obavy a proto u něho setrval až do druhého dne. Mezitím skořené šení připravil prášek, který mu měl být dvakrát denně podává. Šaman si nedal ujít příležitost přidat se také své slovo a Felčar mu děkoval, že se právě v první nejtěžší chvíli o nemocného tak výborně postaral. A pro Majul měl jen slova chvály a prosil ji, aby dbala všech jeho pokynů ohledně nemocného. Tak co bude s naším Ivanuškou, ptali se Fe Kristovovi přátelé. Jo, tak daleko můj rozum nesahá, nevím, nevím, vyvázneli životem. O tom, myslím, rozhodne dnešní noc. Zůstaňte tady u něho. Pak stiskl všem mečky ruce a odjel. Noc proběhla proraněného dobře. Překonal těžkou krizi a uzdravení bylo nyní otázkou pečlivé léčby a času. Obrat k lepšímu vyvolal u jeho přátel upřímnou radost. Byla však skalena skutečností, že Ivan Fomič nemůže opustit siběř a odjet do cizin. A do odjezdu zbývali už jen dva dny. Kamarádi seděli u jeho lůžka a těšili ho, že se s ním neloučí, že za měsíc, za dva za ním přijede. On sám za nimi, že přijede. Bobrov a jeho soudluži se jistě o něho nějak postarají. Přijedu, přisvědčoval Kristof. Čekejte mě. Zde v kraji zatracenců carské vůle bych se zálkl. Povezete sebou zlato a pak protestovali. Avšak však Feklistou byl neomlomný a dokazoval, že v nalezišti zůstalo ještě mnohem více než odnesl. Konečně se dali přemluvit a dohodli se, že zlato prostřednictvím Bobrova z peněží, aby si v cizině zajistili pro první dobu existenci, ze zbytku utvoří malý podpůrný fond pro, ty, pro jiné, kteří budou nuceni opustit svou vlast, těžce trpící pod carskou samovládou. Pak se loučili, jak se loučí muži. Krátce a prostými slovy, z nich však zněla pevná naděje budoucnost. Feklistov osaměl v jurtě. Majul provázela jeho přátele. Vrátila se rozradostněna. Až to v něm zbudilo údě. Tvoji lidé mě prosili, Abych tě ošetřovala i tam, kam tě převezou. Chybí jim tam prý ženská ruka. A já mám, jak vidíš, hned dvě. Naši tomu místu říkají zpěvavé údolí. Tam bude jistě veselo. A ah, Chordlovovi. A ty? Souhlasíš? Ráda. Přijdu do jiného světa. Do světa, který neznám. A chci ho znát. Chci vědět, jak žijí ruští lidé. Jak žije Orlov? Majul nedořekla a začervenala se. Byla prostá a nedokázala utajit své city. Hej, hele žena, která se nedovede přetvařovat, pomyslel si Fe Kristof a rozesmál se. Hned na to však bolestí skřivil obličej a zasténal. Majul mu pohrozila prstem a připomněla mu, že Felčar nařídil úplný klid. Klid? povídáš, povzdechl nemocný. Víš, co to znamená zůstat zde v hrozné tajze, zatímco moji přátelé odjíždějí? Nezůstaneš tu sám. Říkáš, že tajga je hrozná. Já myslím, že hrozní jsou někteří lidé, kteří v ní žijí. Tajga nám dává málem všechno, co potřebujeme. Dává sice nerada, ale kdo ti dá víc? Nemáme lehký život. A někdy závidím lidem, kteří žijí ve velkých dřevěných nebo dokonce kamenných čumech. Pravda, šaman říká, že jsou jako tuční ptáci s, s přistříženými křídly. Nikam neletí, sedí ve svých peleších a nevědí, co je volnost a široká dalekánská tajga. A proč tedy chceš mezi takové tučné ptáky? Všichni přece nejsou tuční a nemají přistřižená křídla, třeba odlov. Feklistov zvážněl. Co jsou přistřížená křídla, zakusil na vlastním těle. Vzpomněl si na své soudruhy, kteří opouštějí zemi, kde není volnosti pro polkohořskou slinu. Zdálo se mu, že osud mu připravil těžký život. Vzpomínal na Petrohrad, na zářící Něvský prospe, na Krasavici Něvu, na Petropavlskou pevnost a její kopky, kde trpí vězni carské ochranky, jako si on sám, než ho odvezli na katovoru. Při vzpomínce na loučení se ženou a synem mu zvrhli oči. Kolik žalů lehlo na jeho rodinu, na jeho ženu Olgu a syna Andriušu. Kolik starostí a zklamání prožil. Jak by byli šťastní, kdyby se byl zdařil jeho útěk do ciziny. Přijeli by za ním. A zatím? Zatím to leží bezmocný. Z přemýšlení ho vyrušila Majul. Položila mu ruku na čelo a tiše se zeptala, srdce bolí. Proč srdce? Zarosily se ti oči. A to dovede u našich mužů jen srdce, když se je sevře žál. U nás žen je to jinak. Nikdy proleváme slzy a srdce nás nebolí. Naše slzy nejsou tak těžké jako ty mužské. Leďme, uvažoval Kristof jak dovede dívka vyrostlá v tajze vystihnout city. Do jurty vstoupil šaman. Jak tvůj lékař poručil, nesu ti lék. Lék pro velké náčelníky. Tisíckrát tisíc let je rozemne to v tomto prášku. Jistě vyslyšel to mé prozby, jinak by kořen člověk nenašel k tobě cestu. Nevíš ani kolik sil nabral žeň šeň z tajemných úžlabin z útrop země. Ani já to nevím. Jen šedý pták s čerbou, černou kresbou na těle, který střeží podzemního človíčka, něco o tom ví. Střeží ho, aby nezmizel nebo se neproměnil v jinou rostlinu, když po něm slídí hledači. Proto volá kukuš, ženku, kukuš. Země, která nosí tajgu, ti dává sílu z tohoto vzácného kořene. Uzdraví tě. Věř, že tajga ti nevezme život, když v ní pro tebe vyrostl kořen života. <kly> Šaman podal nemocnému prášek z kořene ženšeň s úklonou. Neboť považoval nyní Feklistova, jemuž přivezli zázračný kořen za velikého náčelníka. Feklistov byl vážnou řečí šoleutovou udive. O kořenu člověku dosud jen četl. Překvapilo ho, jakou velkou naději kladl Felčar účinek a jakou úctu vyvolal u chytrého šamana. Tedy šaman a patrně i jiný tunguzi považují jeden druh kukaček, který žije v tajze, za strážce bují kořene. Kdo by to byl o kukačce, řekl, pomyslel si. Bez díky se usmál a polk práše. Měl zvláštní chuť. Nejdříve byl hořký a posléze se zdál sladký. Jeho vůně byla však tak příjemná, že nemocný dýchal plnými ústy, aby si ji plně vychutnal. Nadešel večer. V tábořišti utichl šum a lidské hlasy. Jen tu a tam občas zaštěkali psi. Majul se sklonila nad nemocným a upravovala mu přikryt. Feklistov spal. Na jeho tváři se rozprostřel výraz úlevy a uspok. V Číně se považuje již tři tisíce let kořen ženšeň za nejcennější lék. Četl hlasitě Feklistov a pohlédl na své posluchače. V prostorné jizbě seděli za stolem Orlov a Chatangin. Majul prošívala kůži z mladého soba a pozorně naslouchala. Jenšti dál, Ivane Fomiči, povízel Člověk nikdy neví dost o tom kořenu, který ti tak rychle pomohl na nohy, i když stále chodíš ještě jen pomaloučku jako kačer. Tak čti, rychlosti je třeba jen přilovu blech, smál se Chatangin. Fomič nemá naspěch. Chodit po tajze, na to je zima a v teple se rány rychleji hojí. A lékař by to ani nedovolil, dodala Majul. Můj nemocný se musí ještě šetřit. Rány se sotva zatáhly, a ty chceš, aby běhal. Počkáš si ještě, přísný náčelník můj. Ani přísný, ani náčelník, protestoval žertem Orlov. Majul vzhledla na Rodione, Rodiona, Rodionoviče a usmála se tak mile, že k ní přisedl, položil jí ruce na skráně, chvíli jí mlčky hleděl do očí a pak vážně řekl. Majul, život lovce, jak sama víš, je tvrdý, ale jeho srdce není kamenné. Je někdy z vosku a hoří jako svíčka před oltářem, vtipkoval Kristof. Ale dlouho to trvalo, než ji někdo zapálil. Bude muset hasit, aby nám neschořel, volal chatanky smál se. Inu, jen nehaste to, co vás nepálí, odporovala Majul. Co bych si počala, kdyby zhasl? Nejsem přece věchec slámy a ostatně do našeho ojničku si foukat nedáme, pravda, Majul? Je nať foukají, více se rozhoří. Leďme, ty bys toho chtěla, nevěsto. O domácí oheň se postarej sama, poznamenal Chatangin. Postarám, bratře. Vida, jak se se změnila. V júru tě ti občas hlasl. Mnohé se změnilo za dva měsíce. Feklistou byl na radu Felčera převežen do Orlovou a srubu, a Majul převzala se zvolením bratrů a tetky i zde ošetřování nemocného. Vžila se do nového prostředí velmi rychle a Orlov, na něhož dívka hned z počátku učinila silný dojem, záhy pocítil, že s jejím příchodem přišlo ještě něco jiného. To, co dříve nepoznal, stal se poněkud ostýchavým, a nesmělým. Snažil se mluvit nenuceně, jako jindy, ale nedařilo se mu to někdy dokonce koktál, což vyvolávalo veselost jeho svěřence. A Feklistov záhy poznal důvod této změny v chování a při vhodné příležitosti s Orlovem promluvy. I na osíleného zálesáka přijde slabá chvilka Rodiene Rodionoviči. Pozorují, že se přetvařuješ, že v sobě potlačuješ to, co bys měl dívce už dávno říci. Pst, Ivane Fomiči, ani nevím, co by mi odpověděla. Ech, ty svatá prostota. Je vidět, že láska činí slepými a hluchými nejen hlušce, ale i neohrožené lovce medvědů. Což nevidíš, že majul na to čeká? Snad nechceš, aby ti sama padla kolem krku. No ale jsem o pár let starší, krasavcem jsem nikdy nebyl. A ona vždyť jak kvetoucí mák. A pak je Evenka, Nevím, zda by se tu někde v okolí provdola Tunguska za Rusa. Snad tomu brání nějaký zákon kmene. Veškeré tvé obavy a úvahy stojí na kuřecích nožkách. Když odejdeš na lov, vyhlíží z okna a nemůže se dočkat, až její hrdina se vrátí. A pokud se týče zákonu kmene, myslím, že se zbytečně obáváš. Majul je totiž pravoslavná a její bratři též tak jaké to mohou být tady překážky.